Dobrý den, vítejte u pravidelného přehledu. Minulý týden byl na srážky spíš slabší. V průměru napršelo 12 mm a to je kolem 60% týdenního normálu. Hladiny řek a menších toků byly bez větších změn a jen lokálně kolísaly při srážkách. Týdenní rozdíly hladin byly do 10 cm. Průtoky řek byly na červenec podprůměrné až průměrné. Toky s indikací hydrologického sucha se teď objevují na 6% měřících míst, nejčastěji v povodí Horního Labe. Hladina podzemní vody v mělkých vrtech je celkově normální, v povodí Ploučnice je ale silně podnormální stav a v povodí Lužické nisy a Smědé dokonce zůstává mimořádně podnormální hladina. Ve druhé polovině týdne čekáme slabé srážky, kvůli kterým můžou hladiny některých toků kolísat. Jinak ale budou většinou bez změn nebo na pomalých poklesech. U podzemní vody čekáme setrvalé stavy až mírné poklesy. Z přehledu je to všechno, mějte se hezky a brzy na viděnou.